Takže zdravím všechny, já jsem Val a vítám vás u tohohle nového videa. V tomhle videu se podíváme na to, jak si vytvořit Lightroom presety a následně je například třeba prodávat. Upřímně je to docela jednoduché, ale hodně lidí na Instagramu mi o tom psalo, že by rádi věděli, jak se to dělá, tak se na to společně podíváme. Kočka tady za mnou spí, tak se na to tak zůstane. My se jdeme podívat na to. Vybrala jsem 3 příklady. Na těchto 3 příkladech si ukážeme, co to vlastně presety jsou, ale myslím si, že hodně z vás to určitě ví. Například tahle fotka, jak vidíte, tohle je upravená verze, tady jsem to takhle hezky upravila. A tady vidíte fotku před a tady vlastně po úpravě. To samé, když se podíváme na tuhle fotku, tak tady je fotka před a tady po té úpravě. A to samé tady na té černobílé fotce, tady je fotka před a tady po úpravě. Takže všechny tyhle fotky mají nějakou svoji specifickou úpravu. A když z těchto fotek chceme dostat preset, tak je to vlastně úplně jednoduché. Stačí na tu fotku, dejme tomu třeba tuhle fotku, je to fakt úplně jedno. Stačí na tu fotku prostě kliknout, jako byste ji chtěli upravit. Jinak tady mám ten svůj balíček těch presetů. Stačí sjet úplně nahoru, u presetů to plusko. Dáte create, jakože vytvořit. Vytvoříte si skupinu presetů, jak to pojmenujete. Tady dáte novou skupinu, já jich tady mám docela dost, ale tady dáte novou skupinu, tím pádem se vám prostě... Já tady mám tu svoji skupinu už vytvořenou, ale jinak vy si tady dáte novou, tu si pojmenujete. A pojmenujete si ten preset a tady zakřížknete, co všechno v tom presetu chcete, aby se aplikovalo. Já doporučuji, jenom z mé vlastní zkušenosti, nedávat tam tu expozici, nemám tu žádného svého presetu, protože každá fotka je vytvořena na nějakou jinou expozici, některá je tmavá, některá světlá a pak to zbytečně, stejně si to budete upravovat, stejně si s tím budete pak hrát, ale já to nikdy nezakřížkuju, nechávám tam tu nulu a pak si to upravím podle potřeby. A jednoduše pak dáte create a vytvoří se vám vlastně v té skupině těch presetů, tady by se mi vytvořil tenhle preset z téhle fotky, já už ho tady samozřejmě mám, nebudu to teďkom dělat. No a pak jednoduše, až tohle všechno budete mít, vytvoříte si takhle 50 100, 200 presetů, je to fakt na vás. A až tohle všechno budete mít, tak na ten balíček těch presetů, na tu skupinu, kliknete pravým a dáte export. Objeví se vám tady tohle bude v zipu, takže skvěle. A dáte si to kam chcete, já to teď nebudu tady procházet. A vy exportujete si to a dáte si uložit. Jakmile to budete mít, tak se vám tam, kde jste si uložili, vytvoří prostě takhle zazipovaná složka. Vy si ji můžete samozřejmě odzipovat, abyste zjistili, jestli v tom něco prostě je. A když chcete ten preset prodávat, tak doporučuji natočit videonávod, jak ten preset aplikovat do Lightroomu. No a vy tu zazipovanou složku teďkom budete chtít prodat. Například, nemusíte. A když chcete prodávat vlastní presety, tak potřebujete najít nějakou stránku, kde to pošlete. Buď to budete dělat ručně, že si to nahrajete třeba na Google Disk a napíšete, hele, kdo chcete presety, napište mi, lidi vám pošlou peníze na účet, vy jim pošlete odkaz na ten Google Disk, kde si to stáhnou. A nebo já to mám třeba automatizované a je to přes Flixy. Flixy je taková stránka, kde můžete prodat jakýkoliv digitální produkt nebo vlastně cokoliv. A Flixy to hlavně vyřeší za vás. Já tam mám nahrané ty Lightroom presety a v podstatě popíšete ten produkt, jsou tu i ukázky, potom tady lidi vypíšou jméno, kartu, všechno a jim se automaticky ty presety nebo cokoliv jiného pošlou na e-mail a já nemusím nic řešit. Odkaz na Flixy budete mít hnedka, první odkaz v popisku videa, můžete se na to kouknout. Myslím si, že pro nové uživatele je tam 7 dní zdarma, takže určitě to můžete zkusit a vyzkoušet. Jestli vám to bude sedět, nebude, můžete tam mít v podstatě cokoliv. Já tady mám třeba i ten e-book nebo konzultace a nově bych tam chtěla přidat ještě termíny na focení, které by tady prostě byly a bylo by to pro mě jednodušší. Ale to už je kapitola jinam. Tak jo, myslím si, že z tohohle videa to bude všechno. Pokud máte nějaké nejasnosti, nebo jsem něco v tomhle videu vynechala, zapomněla, cokoliv, tak určitě se zeptejte tady dolů v komentářích, nebo mi můžete napsat na Instagram, odkaz taky v popisku videa. Jinak na mém Instagramu předávám různé fototypy, mám tam i ukázku fotek, můžete se určitě podívat a hodit mi klidně follow. Nezapomeňte hodit odběr tady na tomhle YouTube kanále a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Takže zatím ahoj!